Zdravím vás, dámy a pánové, u dalšího let Talk videa, a dneska bude téma, které je. A to říkám často, že staré jako lidstvo samo, i když to není pravda. Hele, poměrně hodně z vás mi píše, a to nejenom jakože klienti nebo svěřenci, ale zkrátka tací jedinci, kteří chtějí jít poprvé do Fitka. Vzhledem k tomu, že jsem spolumajitel Fitka, tak mi ani ne tam, ale popravdě často napíše nějaký jedinec, hele a já bych jako chtěl chodit do fitka, bojím se tam jako přijít, jo, a nevím, jak to tam chodí a podobně. A o tom si kamarádi dneska budeme povídat. Je to, je to příběh plný hrůzy. Ne, není to příběh plný hrůzy. E, mnoho lidí, kteří nikdy ve fitku nebyli, mají takové, já bych řekl, až zvrácené představy, uchylné. Ne, zvrácené, uchylné úplně ne, ale Víte co, strašně často, a proč toto video natáčím, e, co si spoustu lidí, co nikdy ve fitku nebyli, co si myslí, že se ve fitku děje, nejčastěji, když mi někdo takhle napíše, hele já bych chtěl začít se sebou něco dělat, nebo chtěla bych, jo to, chlap nebo ženská, to je jedno, chtěl, chtěla bych se sebou začít něco dělat, ale, no poď ke mně kamaráde, tě, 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 a no jak vezmu jednoho čokoláda, ty se tak přitulil, ale oni teďka žáli o ostatní. Co s těma uděláme? Oni chcou jít taky do videa. Pojď Dejzinko, taky se pojď ukázat do videa. Pozdrav. Ty se Jde, chceš taky přitulit, že? Potvůrko. Tak a ještě Bobíšek. Pojď bobišku. No, miláček. Tak a ještě tady Maxik a Bertík, ale ti jsou dole. Tak a opět jste skoro všichni ve videu. Omlouvám se za kulturní vložku, budeme pokračovat. Já chci začít chodit do fitka, chci se sebou začít něco dělat, ale bojím se do toho fitka jít, přijít. Já se automaticky zeptám, nebo tedy odepíšu, a proč se jako bojíš? A nejčastější odpověď, protože se mě tam budou všichni smát. Jo? Nebo protože jako tam na mě bude každý koukat. Jo? Nebo protože prostě na to nemám postavu a tam jsou jako všetci svalnatí a já jsem tlustej nebo tlustá, mám nadváhu a necítil, necítil nebo necítila bych se tam. A pak už je to všechno jako obdobný, velice obdobný a ježiši jste. A kamarádi, to je, to je přesně ono. Já si myslím, že tady tohle můžu hodně, hodně jakože, ale... Tiu, tiu, uh, o tomhle hodně mluvit, protože ve fitku se pohybují již třetím rokem. Nebo jo, bude to teďka třetí rok, nebo je to třetí rok. A věřte, že alespoň teda u mě ve fitku za celou dobu, co tam jsem, tak jsem jako nezažil, že by třeba někdo přišel do fitka, a někdo jiný, co ten tady dělá, tedy plus Ježíš Maria, a nebo něco takového, jo, v životě. Popravdě, kdybych tady tohle, jako kdybych tady tohle na život nikdy zažil, tak tomu člověku, jako co by se vysmíval jinému, řeknu, že je čurák, jo, nebo něco takového, prostě, jo, rozhodně bych. Rozhodně bych asi jako nezůstal ne, nečině neaktivně, jako hledět třeba na to, jak se někdo někomu jinému posmívá. Jo? Hele, jistě víte, víte, co mě sledujete další dobu, že jsem jako takový ten typ člověka, že prostě rád si rejpnu, dělám pičoviny a podobně a můj humor je někdy velice pokleslý, to jakože ano, ale trochu si říct, že rozhodně znám takový nějaký hranice etiky a co se sluší a co se nesluší. A tady asi ještě nutno podotnout, že videa, tohle jsou moje videa, takže já si ty videa tvořím tak, jak chci, ale samozřejmě věřte nebo ne, když jsem někde jako venku, jakože kdekoliv venku, tak jako se právě nějak chovám podle daných situací. No a ve fitku třeba zrovna v gymech, a to nejenom u mě ve fitku, ale i když jedu někam jinam si občas zacvičit, tak se jako rozhodně přece nechovám jak kretén, jo. A ta vidina některých, jakože se tam někdo někomu bude smát. Já teďka vyvrátím pár takových. Tady to video je hlavně fakt pro ty, co se bojí poprvé do fitka. A vyvrátím pár takových mýtů, jo. V prvé řadě že ve fitku jako je každý svalnatý a co já bych tam dělal, co já bych tam dělal a já nemám svaly. Kamarádi, to je to, že jste asi nikdy ve fitku nebyli, anebo když jste fitka viděli, tak jste viděli fitka jako ve videích někoho, jo, ať už u mě nebo u tamtoho, u toho. A to samozřejmě se natáčí buď kulturisti, většinou úspěšní kulturisti, anebo třeba fitnessky, body fitnessky, nebo tady čivapčiči. A ano, tihle když se natáčí, tak většinou tam jsou oni, anebo jejich známí kamarádi, kteří tak vypadají dobře a pak vy máte tu vidinu, vy máte tu představu, jak to vypadá v gymu, tak to rozhodně není. Dám vám příklad opět u mě, u mě, ve fitku, když dejme tomu průměrně přijde za den kolem 30-40 lidí do fitka, asi já jako fakt nevím, někdy, někdy víc, někdy míň, tak z toho je tam opravdu jakože osvalených pět lidí. Jo, jakože fakt prostě nabouchaní. Je tam spousta jedinců, mužů, žen, kteří mají takovou tu sportovní postavu, kteří jako vypadají dobře a více jak polovina, tam jsou úplně obyčejní lidé, kteří mají lehce nadváhu, mají lehce bříško, jo, nebo naopak jsou třeba úplně hubení a jsou tam i taci, kteří prostě tu nadvaj, nadváhu mají, nelehko lehko nadváhu, ale kteří prostě jsou tlustí a právě s tím nějak bojují, jo. A o tom to je a pro tyto úplně všechny, Přece ty fitka jsou. Fitka nejsou jenom pro svalnatý, nabouchaný borce a frajerky. Fitka jsou pro všechny. A ta skupina lidí je opravdu od největších hubeňourů až po prostě obezní jedince. A je to normální. Další věc je, a už jsem to řekl, ale zdůrazním to. A to je nejčastější, opravdu tohle je nejčastější. Mně se budou všichni smát, jo, tady tohle, jako já tam přijdu a mně se budou všichni smát. Kamaráde, kamarádko, věř, že se na tebe tam, když to řeknu úplně takže na tebe tam nikdo není zvědavý, jo. Opravdu spousta lidí tam prostě přijde, jakože a jdou si zacvičit, jo, prostě a jdeme si zacvičit, jdeme si dát do těla a dobrý. A nesledují nějak jako okolí, a se, <laughs> ty piča, to já to rozhodně prostě nedělají, jo, nebo aspoň já jsem to fakt v životě nezažil. Ano, může být opravdu jako člověk nějaký idiot škodolíbej a tady tohle dělat. Ale třeba já ve fitku mi takového člověka, tak mu fakt řeknu, proč se chová jak idiot, jo? Nezažil jsem to, ale určitě se toto jako může stát, ale ne, že by to bylo pravidlem, ale to fakt prostě může být výjimka a pokud se tohle stane, tak to spíš ukazuje ne na to fitko a na toho jedince, který se jako posmívá ostatním, že to prostě bude guma, jo. Takže i tady tohle absolutně nehrozí. A věřte, že opravdu tam, jako jak kdyby na vás, jo, je to škaredě řečený, ale fakt, je, jak kdyby tam na vás nikdo není zvědavý, jo. Jde tam fakt spousta lidí, kteří prostě si jdou zacvičit, dát si do těla a jdou domů. A pak ta druhá skupina lidí, ta druhá polovina bych asi řekl, že tam přijdou kamarádi, kamarádky jo, a zacvičejou si, pokecají si spolu a naopak a vždycky je tam prostě taková ta v pohodě dobrá atmosféra. Jo. Někdo takový ten nabuzený a jde cvičit a jiní prostě cvi, a jiní jako cvičí for fun, vtipkují, dělají si srandu. Jo. Tohle všechno, tohle všechno kamarádi do fitka přece patří. Věřím že, patřil, věřím, že patřilo a věřím, že patřit i bude. Jo? Vy, tedy, na závěr tohoto videa, co se bojíte přijít poprvé do fitka, tak věřte, že já vám rozumím a že vás chápu. Já, když jsem šel poprvé do fitka, to mě bylo, myslím, 16, 15, 16 let, nebo 16, 17 let, tak jsem taky, jako když jsem šel poprvé, tak jsem byl takovej nesvůj. Ale to není tím, že byste šeli že byste šli do fitka, to je vždycky tak, když jdete kamkoliv. Vždy přece, když někam jdete poprvé, tak máte strach z toho neznáma. Jo? A někdy jasně, když jdete do restaurace, tak zase asi takový strach nemáte, OK. A když jdete do fitka, tak právě ano, budu tam cvičit, lidi se na mě budou koukat, i když už se vám řekl, že tak to není. Tak samozřejmě je logicky, že tady ten strach jak kdyby bude větší, ale, ale není to tak. Jo? A Drtivá většina lidí, kteří přišli do gymu, třeba ke mně do fitka, že mi napsali, já si bojím, jdu poprvé, mohl bys, prosím tě, jo. Jsou se lidi napíšené, no mohl bys mi poprvé něco ukázat a takhle to je přece naprosto jasný a naprosto v pořádku. A právě drtivá většina, bych to dořekl, lidí, co přijdou do fitka, tak prostě zjistí, že je to vlastně úplně v pohodě a pak už normálně chodí, jo. A ani byste nevěřili, kolik lidí mi řekne, ty brďo, já jsem se tady odhodlával nebo odhodlávala skoro prostě půl roku, než jsem sem přišel. Nebo přišla. Jo. Já už jsem tady chtěla jít prostě fakt jakože dlouho, ale já jsem se bála. A kdybych věděla, že to jako je úplně v pohodě a že prostě, jo, tak už bych tady cvičila několik měsíců. Omlouvám se zvukou kulisu vapčič. ale mají tady zrovna epický boj mezi sebou jo, tady už je do tu normálně. A ta, tady to už je Mortal Kombat boj na život a na smrt normálně. Teď se to uklidnilo a myslím, že to zase vypukne. Takže kamarádi, normálně prostě se nebojte přijít a uvidíte, že přijdete poprvé a pak už se rozhodně bát nebudete. Tak jo, hele, taky mě teďka, zrovna teďka mě napadlo, že v nějakým dalším videu Let's Talku bych možná třeba mohl natočit video, když já jsem přišel poprvé do fitka, nějaký historky takhle z fitka, no uvidíme, pokud byste chtěli, dejte vědět. Jinak určitě po toto video napište nějaké své poznámky k tomuto tématu, pokud chcete a nebo e, další téma na Let's Talk, OK? Tak jo, díky moc, že jste koukali, já jsem, vážím si toho, mějte se, užijte si den a ahoj, čau.